představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se jenom v rychlosti podíváme na nový event Carnevale di Blitz, který se nám včera objevil ve hře. Ten event je úplně triviální, jde v podstatě jenom o to vyhrávat. Za vítězství na týru 4 až 10 dostáváte tady tu fialovou měnu, kterou stakujete, pak si za to odemykáte postupně stage. Vždycky můžete za den využít 6 tady těch zelených tiketů, který vám dají víc těch fialových strandiček právě za vítězství. To znamená, je to velmi jednoduchý event, v podstatě každý, kdo má na tu hru aspoň trošičku čas, si ho může vyjezdit a na vrcholku tady toho eventu je Super Hellcat. Hodně se mě lidi ptali, kdy bude event na Super Hellcata. Já jsem actually vůbec ani nevěděl, že má být nějaký event na Super Hellcata, ale každopádně je. A jelikož se mě ptal hodně lidí, tak vždycky už jenom budu odkazovat na tady tohleto videjko, pokud třeba na streamu se budou množit otázky, ať už na ten tank, a nebo na ten event jako takovej. V tomto videjku teda hlavní náplň bude právě ten Super Hellcat, o kterém si popovídáme, ukážeme se jednu, dvě bitvy. Takže Super Hellcat. Je to Hellcat, který není zas tak super, je to v podstatě skoro úplně stejná super čičina jako na té šestce, akorát jste posunutý na sedmičku. Já se tady můžu v rychlosti podívat, škoda, že ta hra nemá jako nějaký porovnávací tool. To dělo je skoro stejný na tom Super Hellcatovi, máte nějak 2700-2800 DPM. Což je pěkný, ani ne 5 sekund reload na 225 alfu. Problém je trošku pene, samozřejmě jste sedmička v osmičkách, vám 182 pene málo kdy bude stačit. A ty goldy nejsou o tolik lepší, ale už s nima budete schopni třeba takový S3, KV4, už budete mít aspoň proti takovýmhle strojům nějakou šanci. Tady ten stroj se hraje právě že na tu maximálku, máte 65 km za hodinu maximálku, máte dobrý kamo, máte plně otočnou věž, to znamená, tohle jsou věci, které vám vlastně napomáhají k tomu hrát maskovačku. Tady ten stroj je rozhodně kemper, pokud jste low tier, pokud jste v osmičkách, tak musíte hrát prostě opatrně a nemáte vůbec žádný armor. Většina strojů, který potkáte, jsou vás schopni probíjet hečkama. Což rozhodně není moc dobrý, vzhledem k tomu, že ten stroj má nějakých 1100 HPček nebo něco takového. Hnedka se na to podíváme. 1106 až 6 HPček, tak to není žádná sláva. Teďka mě napadlo ještě, pokud ten stroj už máte v garáži, třeba z nějakého jiného eventu, nebo jste ho bedničkovali, nebo kupovali, tak dostanete 1500 goldů kompenzaci. Což je fajn, lepší než kredity. Tak, předmířím se tady nájezd na hill, VZ to udělalo hodně takový ballsy play, takže hnedka jedna rána za free. Počkáme si to STAčku, udělá chybu, udělá hezký high roll s detrackem, why not. No a vidíte, jak už nesvítím a můžu být celkem v bezpečí a v klidu. Přece ten kamo bonus tady toho tanku opravdu není úplně špatný. Teďka by to ale chtělo vyřešit tady to VZ, ať mě nemůže spotit z hillu. Tak, vidíme se ze spotnu. Ani jsem se dokonce nespotl, což je paráda. Tak jsou moje tamhle. Si tady najdu nějaký úhel. Tohle dokonce i na APčka, 200 metrů daleko to je, ale jo, teď jsem se teda spotl. Není moc fajn. Jsem rád teďka opatrně. Tak, Somua dead. Se nám hodí do karet. Můžeme asi pomalinku pušnout trošku. Mlo to STAčko, vidíme, jestli píkne ještě jednou.
Nechce se mu. Asi to teďka zahraju na close, normálně najedu na to Tigra P a zapnu adrenalin a sfarmím ho. To je to nejlepší, co můžu teď udělat. Zapnu adro, s adrenalinem je ten damage output opadu krásný, 4,1 sekundy reload na 220 alfu. To je hodně pěkný DPMko. Tak, Tigr P minus. Další pán na holení tady Emil. Nevím, kolik vystřelil ten Emil rán, myslím si, že teďka nabí full clip. Že teďka bych si měl dát nějaký rány úplně za free, fokusnu to STAčko. To mám na dvě rány. Vidíte, že díky tomu, že máte plně otočnou turetu, tak se vám nebude stávat zas tak často, že si vás budou prostě metka obtáčet. Je to prostě TDčko s věží a TDčko s věží je prostě zpravidla lepší než bez věže. Nebo aspoň pro mě, já nejsem úplně zastánce tanku bez plně otočný turety. Tak, ještě se můžu nechat dokonce i trefil to škorpa. Užilhečko za 0 je dost unlucky. On píkne. Za 300. 4 kily, 2300 damage. Myslím si, že celkem OK bitva na to, že to byl 7-0 přejezd. Takže za mě dobrý. Celkem pěkná bitva. Další věc, na kterou jsem si vzpomněl, tak je právě tady to, tohleto. Během celého toho eventu, tak vám v garáži budou svítit tady ty rozkazy, které si můžete plnit. Každý rozkaz je na nějaký viny. Za ty rozkazy buď si můžete vyjezdit karnevalový kamo, anebo pokračovat dál do dalšího vlastně rozkazu, kde je Super Hellcat pozadí, pak je tady další rozkaz, kde je animovaný Mysterious Stranger avatar. Takže je tady co dělat, pokud budete mít tady ten týden čas, tak bych se asi snažil hrát nějak jako naproti tomu eventu, přece jsou to věci zdarma. To kamo nevypadá špatně, ani ten avatar nevypadá špatně, a pokud někdo třeba sbírá právě i ty pozadí toho účtu, tak je to fajn příležitost, jak si rozšířit sbírku. Tak, další low tier, ale to nás nějak netrápí. Ačkoliv tady ten matchmaking by mě měl trápit, no. Chrysler 75 TS, no. Není úplně příjemný matchmaking tohleto. Ale to není nic, s čím bychom se neporadili. Tak koukám, že už tady draní nějaký Super Hellcat. Asi bude celkem přesuper Hellcatováno teďka na publiku. Přece jen je to tank zdarma. Hodně lidí se bude chtít zahrát svůj nový tančík zdarma. Tak. Já hodně přemýšlím, jestli tady chci zůstávat. Právě proto, že tanky budou nejspíš na druhé straně mapy. Tak tady vidím maximálka, nebo celkově ta obratnost, pohyblivost je velmi dobrá. Fakt jako je to drandítko, ten Super Hellcat. Tak bohužel jsem to teďka asi trounul, protože jsem dostal ze zad a dostal jsem bohužel ještě, tam měl vykempený badísky. Unlucky, to jsem trounul bohužel, moje chyba. Čekal jsem, že celý tým bude tam. A ne na levo, kde teda bohužel jsem pak se rozpadl jako. No, radši budu mluvit. Chtěl jsem říct takový vtípeček, ale přece jsme na internetu v roce 2023, takže by se někdo mohl ofendnout, takže radši budu mlčet. Takže tohle by byl Super Hellcat a nový event. Asi celkem fajn event, jsou tam boostery, jsou tam pětinásobky, celkem dobrý tank, pak nějaký ještě kosmetický záležitosti, za mě proč ne, lepší než nějaký pay to win, gamble, rulety nebo něco takového. Takže tak, to je všechno, do komentářů mi můžete napsat, co si myslíte o tom eventu, o případně tanku, o Super Hellcatovi. Jestli jste ho hráli, nehráli, jak se vám s ním daří. Pokud se vám videjko líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru, v popisu všechny potřebné odkazy a my se vidíme u nějakého dalšího videjka, streamu nebo nějakého jiného kontentu. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.